tohle teď bylo. Natočit nějaký blesk, vole. Jeníčku, pojď. Jde to kurva rychle, vole. Do to ty vole zmizíme, ty vole, že mám od kolem. Vem tady jednu bednu. Vytek se naháže sem. Kam to dáme, Kondo? Tak do kravína. A vy to nechce zdroje myší. No, vole, kam to dáme? Tak to nechce vybrat se předělat. No, tak to nechce se předělat, já už jsem, ať to nezachle. To tady taky jsou, jo. Já mám turniky, ale oni dělají i impedži. To je to, že na internetu mají za asi 600. Hobby King, to je Číny. Jo. To je ono, to všechno mají z ty Číny a prodávají to za 600 a vždycky lidi váme. To je právě ono, Hobby City. Máš to mikrokartu v boku, jo? No, když objednáš Hobby City, máš ji za 400. Za 420 ty spočtu. Musím ji objednat i auta. Já mám ještě k tomu jednu kartu, že je to ta mikro, ne? Já to mám aby mi to do počítače. Jasně. Já dneska hodím fotky, když to bude, jak je tam ta fláku zase a zjistil se, že můžu tak 10 minut nejvíc natáčet. Když natáčím díl, 11, tak mi to neveme. Pitel, mě, tam nevíc, je šuter na tom. Je víc, že 10 minut neveme YouTube, ne? Jo. Já musím do 10 minut natáčet všechno. Aby to mohl YouTube dát. Možná to YouTube zmenší, ne? To nezmenší, ale můžeš tam dát 2 giga maximálně a můžeš tam dát 10 minut, víc ne. Jo, takže to je problém jako svět. Takže já ještě nechám, já ti dám 20 minut, tak musím napolož to. Ale napolož to, to zase já dávám tu hodinu. Hele, a hodinu to se dostále. Dáš si kafe, tak děkuju, nic, děkuju. Takže to chodí famózně jako jo. Když ty koukal doma na to, na ty videíčka nějaký to vlastně na něco? Koukal ho? No. Podle mě by to chtělo dát tu kameru na šasi. Závody a byla by prázdná. Musíku ještě necháme, musíku to necháme, ne? Musíka pláš na pohled, hráš na kole. Na Titaniku taky hráli, to říkali ti úplně, než to podobilo. Tak, teď se tam, máš jako. Akorát, že si prošel za tou nohy, tady ta elektrika, tak ani si ten bublou. Na to je nepotvíč. To už je tu centrálu, to je jenom, to je proud ze spoda. Ale to jsem. A to je proti disko, z rohu. Já bych to byl. Ještě bouška. Ne, to nejde bylo, ale z rohu. Už je bouška. Tak to je proti vám. Ono to jde takhle. Je to nějaký kopec, ono bude to zakombinovaný. Ne, takhle to jde. On je to lid a tady se to také přehoupím, tady je přes dvě. Nesmí to vlez tam na to, co je to jasný místo. Jak to tam vleze, tak je chyba. Tak je hotovo. Ale zase tak je to tady. To jsou prachatice, to je ono. To je to, kde máme tam jdou. Jako pánové, od tak se nikdy nic dobrýho nepřišlo. Jsme se tu nad váma smilovali. Otáčil tam někdo pivo. A vy děláte jako elektrikář, nebo něco takového. Takže žádná. Tam si to je tvoje, ne? Není. Já byl taky velký, no ale... Oni to dělají už ty velký firmy. Myslím, že by to na to lidské kopu mohlo rozrazit, ne? Ne. Ne, to přejde. Tak se to sype. Má to akorát tak mízné asi v době. Můj zábyt je chladá s čím rozdávám. To narežeme se. Jako tam se čím musíme být, viď?